kde se nachází local chief. Můžete mi prvně říct, víte kam jedu nebo ne? Ne. Další informace dostanete potom. Rozhodně, two absolutely straight guys with binos, with high-tech binos. Já si nemůžu říct, jestli potřebuji vychcet, kurva, že mám... Ale nikdy, nasedni do kamazu a zmys, než ti někdo připálí cigáro tady. To? Startovat benzín. V roce 2022, víš, jak je to drahý, bro? Kurva, říkal, že proto jdu, ty vole, teď mám oběd, teď mám, ty vole, pauzu. Vy taky jste směli jít, kurva, nažrat, ty vole, teď máte směnu, tak mě nechte si klidu nažrat. Ten modrý kom... Kamo, já, prosím tě, Blue, normálně ho uškrtí. Ty pilulky, co jsem ti dával, co máš dát do pití tomu druhýmu, prosím tě, jebni mu je tam rovnou teď. Ujede, tak tady, jestli nám ujede, kurva, tak tě přejedu, ty vole, tam aspoň. Takhle. A. Pravidla jsou jednoduchý, jo? Zahrajeme si takovou hru. Vidíš, máš na nohách, máš na každý noze máš 5 prstů. Pokaždý, když se nám vysereš na odpověď, tak o jeden přijdeš. Minimálně, pravděpodobně všichni 3, ale minimálně jeden z vás tady ví, co chceme vědět. Takže zpívat. Já nic nevím. Že tě fakt zastřelí a nechám tě tady zakopuť, je tady rovnou. Počkej. Co si uděláte? Vypadá to jako vaše starost? Potřebuje se zeptat, který cirkusák tomu tady šéfuje, teď jsme přijeli. Prvý. Hej. Kompon.